Ahoj všichni, dneska je video, asi můžete vidět, že já máma mě ostříhala, je to připadá jako podle hrnce. To muselo být nahlas, ale pokračovat, jak můžete vidět, mám na krku tak něco, co udělala moje máma, protože já jsem byla nemocná a proto tak dlouho nevycházely videa. Teďka bych chtěla natočit video, ve kterém ukážu jednu věc, jak bylo první video, ukázka z Albertovy zahrádky, teď je druhé. Nic víc mi zatím nevzešlo, kromě bazálky. Počkej, promiň diváci, ale diváci se musí počkat. Já se nejsem jistá, jestli diváci něco vidí, ale počkat. Tady by měli... Počkej. Kamera, by to natek. Buď mám nízký jas, nebo to tam nejde vidět. Bohužel, možná to tam nejde vidět, ale jestli teď to tam jde vidět, tak můžete vidět tady. Tady to roste tady, nevím proč. Tady a to je asi všechno. Jenom jsem chtěla... Počkejte. Je to zpátky na svém místě, tak. A jenom jsem chtěla ukázat, že ve skleníku zatím nic neroste. Tak. Tohle bude konec videa. A jestli se vám video... Počkat. Moje kamarádka, respektive ne úplně kamarádka, ale jsme kamarádky, protože ona taky natáčí na YouTubeku, Barbora Roterová, ona mi napsala do komentářů, mluv víc nahlas. Proč je to tak potichu někdy? Teďka budu, aby to bylo nahlas. Teďka by to mělo být víc nahlas, jelikož mluvím rovnou do mikrofonu, rovnou ne. A já tady nemůžu tak nahlas mluvit, protože já mám vedle oba dva své bráchy. Sice mají sluchátka, ale ten jeden se teďka vedle učí. Počkat, jestli bude něco slyšet. Nevím, jestli něco slyšíte, ale on si tam pouští na repráky hudbu. Tohle je všechno z tohohle videa, jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli se vám nelíbilo, dejte dislike, ale potom budu smutná. Jestli se vám líbí moje videa, teďka je to myslím páté, nejsem si jistá, tak mě odebírejte a těším se, až budu mít 2 odběratele, zatím mám jednoho, což je moje kamarádka Kiki. Nejsem si jistá, jestli už mě odebírá i Bára. Nejsem. A ahoj.